Dnešního videa. Dnešní video bude sketch, ano, už druhý sketch. A dneska to bude na téma novoroční předsevzetí. Je to zároveň jako speciál za, jakoby speciál k novému roku. Doufám, že se to užijete a jdeme rovnou na video. Co si dám letos za novoroční předsevzetí? Minulý rok jsem to moc nesplnila. Tak bych tenhle ten rok asi měla. No. Tak co třeba začít zdravě jíst? To bych měla. Tak jo. Tak co tu máme? Dobře, k večeři jabko, k obědu mrkev a ke snídani, co tu máme? Jo, ke snídani lučinu. Jo, to bude dobrý. Ok, takže ke snídani lučina. Počkat, cože? Ono je to z kozího mlíka? Tak to nedám. Tohle ne. Ani, je oběd. Konečně, umírám hlady. No jo, ale ty máš tu mrkev. No. Ach jo. Co jsem to zase udělala? Ostatní mi k večeři palačinky, jenže já mám jabko. Lepší. Tohle předsevzetí rozhodně nedržovat nebudu. Tak. Tak zdravě jíst nebudu, ale nějaký předsevzetí dodržovat musím, aby to nebylo blbý. Co třeba? Začít cvičit. To by taky chtělo. Tak tohle nedám. Ach jo, tak co teda? Co třeba utvořit si spací režim? Jako ten správný. Třeba půjdu spát v 8 a budu vstávat v 6:30. Jo, to by šlo. Ok, fajn. Je 8. Ale... myslím, že mě to nezabije, když půjdu spát třeba v 9. Počkat. Kolik je? Já mám zítra ráno vstávat do školy. A sakra. Fajn, takže spací režim nebude. Tak třeba trávit méně času s mobilem.
Dám si třeba hodinu denně, max. Jo, to půjde. Dobře, moje hrací hodina už uběhla. Znamená, že vypnu telefon, ložím ho a půjdu se věnovat čemu jinému. Bez mobilu se prostě nic dělat nedá. Kašlu na to. Dobře. Tak něco jiného. Mohla bych se třeba zkusit učit. Přece jenom trojky na vysvědčení mít nepotřebuju. Tak dostanu zaracha na telefon na celý prázdniny. Měla bych se víc učit. Jo. Takže Ani, když máš na jedné straně rovnice minus, tak to musíš převést na tu druhou stranu a vznikne ti z toho násobení? Ne. Dobře, tak jinak. Hele, tady, když máš na jedné té straně, tady máš to dělítko, jo? Máš tady lomeno, takže je tam ten zlomek, chápeš? Aha. A ty, aby si se toho zbavila, tak musíš vynásobit i tu jednu stranu, i tu druhou stranou. Tím číslem, co je dole, chápeš? Ne. Dobře. Tak zase jinak. Když máš x a chceš za tím rovnítkem... Ani! Posloucháš mě? No. Ok. Hele, tak jinak. Tak zkusíme nejdřív tady to násobení, jo? Těch zlomků. Když chceš vynásobit dva zlomky mezi sebou, tak je potřebuješ převést na společného jmenovatele. Je to tak? Jo, je to pravda. Není to tak. Ani, halo, prober se. No, tak to asi vyměníš, jako převrátíš to? No, ne, počkej, ne, je to tak, že když chceš vynásobit dva zlomky mezi sebou, tak je prostě vynásobíš. Nejlépe si tady hezky vyškrtáš, když tu máš třeba 5 a 5, tak si to škrtnej, vznikne ti z toho 1, ale protože jedničku nepotřebuješ, tak se ti to jakoby vynuluje a... Ani, tohle fakt nejde. Jestli nehodláš poslouchat, tak já tady nebudu ztrácet čas, chápeš? Já končím. Že se budu muset obejít s trojkama, protože tohle určitě nebudu dělat. Ale... Něco bych pak dělat měla. Něco jo. Už vím. Pravidelně si čistit zuby mezi zubníma kartáčkama. Jo, to by mohlo jít a navíc to potřebuju, protože, no, dejme tomu, že nechci jít k zubaři, takže jo, to uděláme. Fajn, čas začít dodržovat před zatím.
to je pěkný pocit, že mám vyčištěný pořádně zuby. Tak, teďka už můžu jít klidně spát. Ach jo, já mám takovou chuť na něco. Tak a teď můžu jít spát. Mám takový pocit, že ta moje slava se zubama asi nepůjde, protože má to jenom ztráta času, stejně jsem vždycky něco zasnědla. Ale něco třeba začít šetřit. To potřebuju. A navíc není to až tak něco těžkýho, já vůbec nejsem nakupovací typ. Ježiši Kriste, teď vůbec nemám co na sebe. Já vůbec nejsem nakupovací typ. Teď tu byl pošťák, že ti přišel další balíček. Nechtěla jsi náhodou šetřit? No, ale já jsem vážně neměla nic na sebe. Já jsem si potřebovala něco nakoupit. Tak, teď máš. Doufám, že ty novoroční předsevzetí budeš aspoň někde dodržovat. Aspoň jedno. Tak jo, šetřílek ze mě taky nebude. No, asi už mě napadá jenom jedno. A to dosáhnout tenhle rok 500 odběratelů. A vydávat víc videa. Jo, to je geniální. Takže já rovnou půjdu další video udělat. Jinak v tom posledním jsem si teda srandu nedělala. Jakožto novoroční předsevzetí jsem si vybrala, že udělám vlastně, že dosáhnu 500 odběratelů. Budu se o to snažit, budu vydávat víc videa a doufám, že mi v tom pomůžete tím, že dáte odběr a like. A mějte se krásně a ahoj!